Mezi pravidelnými uživateli se jasně rýsují tři podskupiny, které umožňují jakousi subklasifikaci. Za prvé je to skupina, které říkáme individuální uživatelé, kteří se ke konopí uchylují večer po pracovním dni. Většinou jsou sami. Poslouchají přitom hudbu, čtou a podobně. Tato první skupina se jasně odlišuje od té, kterou nazýváme uživateli ve volném čase. Ti konzumují drogu poměrně často, mimo jiné na různých oslavách a na diskotékách, ale výhradně ve společnosti dalších osob a nikdy sami. Ovšem nejzajímavější je třetí skupina, tedy osoby, kterým říkáme chroničtí dlouhodobí uživatelé. Ti nejenže s drogou začali v poměrně útlém věku, ale jsou také obvykle mladší a stupeň závislosti u nich dosahuje 28%. Závislost u konzumentů konopí se může projevit jako závislost psychická. Ovšem je to poměrně výjimečné, protože tato závislost vzniká pouze u 1 až 2% z celkového počtu uživatelů konopí. Tato skupina byla již předem zranitelná. U jejich členů se projevovaly například problémy s adaptací a jiné psychické potíže.